Dobrý den, vážení fanoušci pyrotechniky, já vás zdravím u dalšího dílu videoreakce jak na pyrotechniku, tentokrát na téma elektrické odpaly. V tomto díle bych vám chtěl představit námi nabízené typy odpalovacích zařízení a jejich určení. Prvním z nich je odpalovací zařízení na jeden odpál. Tohle zařízení stojí na našem e-shopu 290 Kč včetně DPH a je vhodné hlavně k bezpečnému odpalování ohňostrojných sestav. Balení obsahuje tady tenhle přijímač, který je na 4 tužkové baterie. A dále obsahuje tenhle vysílač, který je na plochou placatou knoflíkovou baterii. Tohle zařízení funguje tak, že vlastně vložíte 4 tužkové baterie, zapnete, máte tu 2 kontrolní diody, oranžovou a červenou, poté se vloží do konektoru palník. U palníků u elektrických nezáleží na polaritě, a pokud je palník dobře vložený, tak vlastně červená dioda zhasne, svítí pouze oranžová. Teď jsem vyndal, opět se rožnula červená, vložím, svítí pouze oranžová, tak si zkontrolujeme, že to máme zapojené správně. Sestavy od nás jsou standardně vybavené zápalnou šňůrou, ale pokud si budete chtít pořídit odpalovací zařízení nebo již máte, tak není problém, aby jsme vám zdarma tu sestavu vybavili elektrickým palníkem. To znamená, že vám přijde sestava, přímo z ní bude čouhat drát od palníku a vy si pak už jenom zapojíte ty dráty do toho odpalovacího zařízení. Dosah tohoto zařízení je zhruba 100 metrů. Dalším typem, který máme v nabídce, tak je tohleto odpalovací zařízení na 4 odpaly za cenu 990 Kč. V loňském roce se dá říct, že to byl nejprodávanější typ odpalovacího zařízení. Tohle je vhodné jak na ohňostrojné sestavy, tak můžete také odpalovat 1 až 4 kompaktů, případně různé jiné efekty. Tohle má zabudovanou anténu vevnitř, je na 6 tužkových baterií. Ovladač je vybaven 4 tlačítky ABCD, na tom přijímači je taky označené ABCD, abyste viděli, který je který odpal. U tohoto zařízení se kontrola provádí způsobem tím, že není to stejné jako to na jeden odpal, tam se zhasínala dioda. Tady vlastně jsou 4 diody na každý odpal. Pokud máme správně vložený palník, tak ta dioda svítí intenzivnější než ty, které jsou volné. Dosah tohoto zařízení je také okolo 100 metrů. Vesměs všechny zařízení, které nabízíme, tak mají dosah 100 metrů. Záleží to na podmínkách. Máme vyzkoušené i větší dosah. V zimě je ten dosah trochu nižší, ale těch 100 metrů je celkem spolehlivých. Odpalovali jsme i v minus 10 stupních a zvládalo to dobře. Dalším zařízením je tohleto, je to zařízení na 8 odpalů za 1790 Kč včetně daně. Je zabalené v takovémhle praktickém plastovém pouzdře a skládá se vlastně
toho vysílače a ze dvou přijímačů. Když se tohle zařízení skládá ze 2 přijímačů, tak už nám umožňuje rozmístit efekty na 2 místa a lze použít k odpalování menších ohňostrojů na míru. No, posledním z těchto menších zařízení je odpalovací zařízení na 12 odpalů, které dáváme za 2590 Kč. To je hodně podobné tomu předcházejícímu. Zase je tam vysílač na 12 odpalů a jsou tam tři přijímače po 4 odpalech. Dosah je také 100 metrů. Na 12 odpalů už se dá udělat celkem slušný ohňostroj z víceranných kompaktů. No a vrcholem naší nabídky je odpalovací zařízení AT12C, které je na 1 až 1200 odpalů. Tohleto zařízení je napájené 6 tužkovými bateriemi. Je tam ochranný klíč, který vám jistí zneužití. Vzhledem k tomu, že se používá většinou na větší ohňostroje, tak vy si to můžete připravit dopředu, zapojit a pak si vezmete klíč k sobě. Součástí tohoto balení je vlastně krabička s vysílačem, který obsahuje 100 programovatelných kanálů po 12 odpalech. To znamená, že lze použít až na 1200 jednotlivých odpalů. Dále je součástí druhý kufřík, který obsahuje 12 přijímačů po 4 odpalech. Zařízení funguje tím způsobem, že vlastně klíčem lze zapnout. Tady tímhle tlačítkem si přepínáme jednotlivé kanály od 1 po 100 a každý má 12 odpalů. Dále jsou tady tyhle 2 tlačítka, Rapid a Allfire. Pokud zmačkneme tlačítko Rapid, tak nám zvolený kanál odpálí s půlvteřinovou prodlevou. Pokud zmačkneme Allfire, tak nám právě zvolený kanál odpálí všechny odpaly naraz. Můžeme si to předvést na tomhletom. Všechny ty přijímače jsou označené číslem kanálu a čísly odpalu. Takže já jsem si vytáhl 4, to znamená, že musím si navolit tady 4 a můžeme odpalovat. Při vlastně zmáčknutí toho jednotlivého odpalu nám problikne dioda. 1, 2, 3, 4. Pokud používám Rapid, tak nám to problikne s tou prodlevou. A pokud dám Allfire, tak nám to problikne celé naraz. Takže to bylo k odpalovacím zařízením a pokud máte jakékoliv dotazy ohledně těchto odpalovacích zařízení, případně další dotazy ohledně pyrotechniky, náměty na další díl videoreakce, tak se nebojte mne kontaktovat, ať telefonicky, mailem. A já vám tedy děkuji za pozornost a těším se na viděnou u dalších dílů.